Ve čtvrtek 16. února 2017 v odpoledních hodinách proběhl v bývalém vojenském prostoru Milovice netradiční křest pod širým nebem. A že se nekřtěl jen tak někdo, ale první zubří mládě, které se tu narodilo, dokládala mimo jiné i řada vzácných hostí v čele s kmotry malé zubří slečny, ministrem životního prostředí Richardem Brabcem a starostou Benátek nad Jizerou Jaroslavem Králem. Zubří slečna dostala do vínku jméno Tula, což by mělo znamenat klidná, pokojná. Zda bude dělat svému jménu čest, prověří teprve čas. Tak, dobrý den i ode mě, moc děkuji za pozvání na tuto krásnou akci. Já jsem původně si myslel, že jako z té misky dám té slečny napít, ale pak jsem viděl toho samce, že to asi nebyl nejlepší nápad a navíc jsem si na to vzal neúplně dobrý boty, tak by se mi špatně utíkalo. Takže já takhle symbolicky pím tu krásnou zubří slečnu Tulu. Je to jméno, které teda jí dali čtenáři iDnesu. Tula znamená v překladu klidná a nebo pokojná a já jí přeju, aby se jí tady krásně žilo a aby brzo měla spoustu dalších bratříčků a sestřiček. Takže Tulo, pěkně ti a teď je hezky. Tak a předávám tak panu starostovi. Já jenom chci zdůraznit to, že je dobře, že to tady je. Chci popřát taky hlavně, aby se tady to všechno dalo ve zdraví, v klidu, bez přídavného krmení a aby to stádo rostlo a bylo opravdu přínosem i třeba pro další lokality, kam se bude rozmnožovat. Takže já, Tulo, já tě taky hodně zdravíčka hlavně. Karel Bendl, ředitel společnosti Správa městských lesů Benátky nad Jizerou, která zajišťuje chovatelský dohled v rezervaci, poznamenal, že chov velkých kopytníků se daří a během 3 let fungování rezervace se zúročilo v řadě nových přírůstků. V neposlední řadě je třeba podle pana Bendla také pamatovat na postupné rozšiřování rezervace vzhledem k zvyšujícímu se počtu zubrů, divokých koní i praturů. A tady je samotná oslavenkyně. Malá Tula se narodila v loni 26. května. Její matka pochází z polské rezervace a mládě si přivezla sebou ze staré vlasti. Karel Bendl ještě na adresu mláděte poznamenal, že se mu daří velmi dobře a výborně se začlenilo do hierarchie stáda. Je to dáno také tím, že jeho matka je ve stádě dominantní samicí. Ne, nedarmo se říká, že je dobré mít občas malou protekci.